Ahoj, ahoj, zdraví vás Dave a vítám vás u dalšího videjka. A jak podle nás můžete usoudit, dneska se bude jednat o tipy na skiny do hry CSGO. Takže jsem se rozhodl, že vám udělám videjko, kde vám ukážu pár skinů, které jsou hodně pěkný, aspoň podle mě, a nestojí skoro nic. Takže vám dám takový tipy, jak si můžete trošku oživit inventář a nezaplatit moc euro. Takže jo, jdeme na to. Jako první skin jsem se rozhodl vám ukázat AUG Chameleon, který stojí jenom 1 euro a 27 centů, což je opravdu málo a vypadá to skutečně dobře. Na pažbě máte chameleona s vypláznutým jazykem a tato AUGO je podle mě nejkrásnější, co se dá do té ceny koupit, a hlavně je to červený skin. Jak můžete vidět, vypadá to opravdu skvěle, mám to trošku poničený, ale myslím, že za euro a skoro půl to, myslím, na věci nic nemění, že to je jeden z nejkrásnějších skinů na AUG, který se dá za tak malou cenu sehnat. Takže to bylo AUG. Jako druhý skin jsem se rozhodl vám ukázat Mach 10 Neon Rider, který stojí v přepočtu 1 euro a 69 centů. Na zbraní je vytištěná taková lepka, která má jakoby fialovo, hružovo, až hořčí provedení. Nicméně tady ten skin vypadá hodně dobře, je hodně vidět a myslím, že za tu cenu je to opravdu dobrý skin. A i když s mekem moc nestřílím, kvůli tomu skinu si ho určitě nasadím několikrát v kompetitivním módu. Takže Mach 10 Neon Rider za 1 euro a 69 centů. Protože moje nejoblíbenější sekce zbraní na Counter-Strikeu jsou AWPčka, tak jsem si připravil AWP Wormgod, která podle mě je nejkrásnější za svoji cenu, protože stojí jenom 74 centů a podle mě to je nejkrásnější skin, který se dá prostě sehnat do 1 eura, takže AWP Wormgod. Opravdu nádherná. Vidíme tam lepku na pažbě, z který vychází, řekněme, nějaký chapadla, který, to, nějakého krakena nebo od něčeho. Nicméně, myslím, že ten skin je hodně pěkný a i když prostě mám skiny lepší a dražší, tak prostě se mi tady to Wormgod líbí ze všech nejvíc. Takže AWP Wormgod za 0,74 centů. Protože každý, kdo střílí s pistolema v kompetitivním módu, tak určitě slyšel o dual baretách. Konkrétně jsem si vybral skin Cobalt Quartz, což je úplně nádherný skin. Neuvěříte tomu, ale tady tu parádu můžete na obchodu sehnat za 20 centů, což je úplně nehorázná cena. Myslím, že ty dual barety jsou opravdu nádherný a nestojí prakticky nic, jsou prakticky zadarmo. Za pár euro si nakoupíte plný inventář krásných skinů a tady to podle mě je nejkrásnější skin na dual barety za svoji cenu, takže určitě doporučuju. Jako další věc tady máme moji oblíbenou MP7 Empire, kterou díky tomuto skinu používám skoro v každém kompeťáku. Nejsem zastánce MP7, ani Macu, ani něčeho podobného, ale když mám takový krásný skin, tak proč si s tím nezahrát. MP7 Empire stojí 0,36 euro, takže opravdu levná cena, prakticky za hubičku. Vidíme tam nějaký ďáblíky zelený nebo mimozemšťany, každý to může vidět trošku jinak. Opět nemění na věci nic na tom, že to je prostě nádherný skin za opravdu malý peníze. Vypadá to hodně dobře, je to hodně vidět a hráči vám budou jenom závidět. Takže MP7 Empire. A jako další zbraň pro hráče, kteří rádi rushujou, jsem si vybral model P90 Grim, což je opravdu skvělá zbraň, opět s lepkama. Ten skin stojí pouze, opakuji, pouze 0,24 centů, takže opravdu skvělá cena za P90 a myslím, že tady to vám taky budou hráči závidět. Opravdu nádherný skin za relativně malou cenu a k tomu ještě krásný barvy, ta černá a zelená, jde to prostě k sobě a vypadá to hodně dobře. Takže P90 Grim za 24 centů. Momentálně jsme se dostali na moji nejoblíbenější zbraň v celém CSku a to je SG553 Pulse, což je prostě pro mě nejoblíbenější zbraň, co na CSku je, protože pokaždý, když jdu za Tčka, tak používám jenom SGčko. Takže SG model Pulse a dá se pořídit skoro za 1 euro. Takže za euro, myslím, že to je hodně dobrá cena. Jak říkám, ceny se pořád pohybují nahoru dolů, momentálně ta cena je na 1 euru a 5 centech.
ale každý den se to pohybuje, ale myslím, že za 1 euro se to dá úplně snadno pořídit. Takže SG Pulse. Opět se dostáváme do sekce odstřelovacích pušek a konkrétně jsme si vybrali model SSG 08 Abyss, což je úplně nádherný modrý skin, který jsem si koupil a měl jsem k tomu i samolepku od Kennyho, což je opravdová paráda. Nebudete věřit, ale tady ten skin stojí pouze 16 centů, takže úplně za hubičku. Ten skin je opravdu fakt parádní za úplně malý peníze. Myslím, že 16 centů není vůbec drahý, je to strašně nádherná cena. Ten skin vypadá úplně luxusně, jak se tam prolíná ta modrá, černá barva. Vypadá to fakticky luxusně. A i když nejsem zastánce SSGčka, tak díky tomuto skinu si to klidně na kompeťák vezmu. Takže SSG Abyss za 16 centů. Další zbraň moje oblíbená a zároveň zbraň, která vypadá dobře a nestojí skoro nic, je M4A1S Boreal Forest, která ta zbraň vypadá fakticky luxusně, jak vidíte, vypadá to fakticky vojensky, vypadá hodně dobře a stojí pouze 10 centů, což je pár korun, takže M4A1S Boreal Forest. Celá zbraň je potištěná, řekněme, maskáčovaným vzorem, který se mi strašně moc líbí a myslím, že za tu cenu je to prostě zbraň, kterou je prostě nutnost koupit. Takže M4A1 Boreal Forest. Nedávno mi kamarád říkal, ať se naučím s Deaglem a pořád jsem mu říkal, že Deagle není nic pro mě, až jsem nakonec narazil na skin Desert Eagle Bronze Deco. Skin je opravdu nádherný, je to zlato-stříbrná zbraň, která vypadá hodně dobře. Momentálně na StatTracku mám 137 lidí, bohužel s tím Desertem nestřílím úplně tak dlouhou dobu, pouze začínám a nemůžu se ho nachvalit. Díky tady tomu skinu jsem začal hrát kompeťáky s Deaglem, takže opravdu skvělá zbraň a dá se pořídit za 10 centů. Opravdu nádherná ruční zbraň. Tak a jsme u posledního skinu pro kompetitivní mapy, hnedka na první kolo, takže to bude pistolka. A jedná se konkrétně o model USP Guardian, která vypadá opravdu skvostně a stojí 64 centů. USPčka samo o sobě nejsou kdo ví jak levná, jsou většinou drahá, ale myslím, že USP Guardian za 64 centů je hodně dobrá cena a vypadá to hodně pěkně. Těch USPček je strašné množství, bohužel jsou USPčka a Glocky poněkud dražší než obyčejné skiny, asi protože se s nima hodně hraje, takže jsou o něco dražší, ale nic nemění na tom, že tato USPčko se dá pořídit taky za relativně nízkou cenu. Takže USP Guardian. Tak, to je bylo z mýho výběru všechno. Mohl bych vám ukázat ještě 5.7, to je taky hodně pěkná zbraň. Mohl bych vám ukázat AVP Corticera, taky opravdu nádherná zbraň, ale bohužel tady ty skiny se dají pořídit už za trošku větší cenu, stejně jako tady ta M4A1S Flashback, ale bohužel, jak říkám, ty ceny jsou u těch zbraní trošku vyšší. To AVO stojí 4 eura, pak tady máme Water Elemental Glocka 18, ten stojí bohužel taky přes kolem 2 eur nebo přes 2 eura. Pořád ty ceny jsou tak drahý, nicméně těch 10 skinů nebo kolik jsem jich teďka ukázal se dají pořídit opravdu za hubičku a za pár euro. Takže když si tak vezmete suma sumárum, za 5 euro byste si mohli krásně vyzdobit inventář zbraněma, který nestojí skoro nic a vypadají skutečně dobře. Takže já vám děkuju, že jste se podívali na toto video, doufám, že se vám můj výběr líbil. Do komentářů mi hoďte, která zbraň se vám z mýho výběru líbila nejvíc, zanechte like, budu moc rád za sdílení a u dalšího videjka čau čau.